Servus a vítejte. Rozhodl jsem se, že mise pro prachy nejsou tak záživný, takže je nebudu natáčet. Aspoň teda ne celý. V tuhle chvíli máme tady svázaných pár vojáčků. V tuhle chvíli máme popadaných pár vojáčků do děr. A v tuhle chvíli tady nezbývá žádný lučišník. Jediný riziko je tenhle ten, ale to není nutný. A já, když tady kecám píčoviny, tak jsem prosral tu vhodnou příležitost, takže nebudem se zdržovat, takže to načtu znova. A počkáme si, až tenhle ten koníček, nebo ten jezdec na koníčkovi, odjede a pak se budou dít věci. Takže, vlítneme na tohodle. Prostě tam vlítneme, protože tady ten blbec na koni tom prostě neuvidí. Kdo jsi? Tak já tam prostě můžu vlítnout. Šup! Na tohohle. Já ti ukážu, šup! A šup! Tyhle, ty padají jak švestky. Co ten simulant dělá? Praští mě! To taky nevím. No vidím, on řekne praští mě, když ho praštím, tak spadne na zem. Nehýbe se! Tak, já vezmu prachy. A ještě jedny. Tak, princův vazal právě zaplatil svůj příspěvek ke královskému výkupnému. Taková laskavost. Tak, aby vám to nebylo líto smradi. Neutíkej, pryč, babělče! Prakce! Okračuj, kdo jsi? Ty smrade, teď mi to... Okej, vypadne moc, jasný, pryč. Jinak teda, zvládl jsem to, aniž by to ten vypatlanej jezdec na tom koni zahlídl. Ale to teďko vůbec nevadí, to není nutný řešit, prostě máme hotovo. Moment. Počkat. Načíst. Jo, já to udělám znova, protože potřebujem tohodle toho zachovat živýho a bez zranění. Což se mi nepodařilo. Nevím, jakým způsobem to funguje nebo nefunguje. Kdy prostě praštím, protože třeba... Vlastně, předchozí... Moc si toho tady spát! Počkej! To tady. Prešti mě! Vlastně v předchozí epizodě, kdy... Hej, kámo! Prešti mě! To bolí! Počka, tohle radši vezmu. Posunem ho semhle. Tak. Asi vezme ty prachy a vypadne moc, ať... Nemá smysl tady... A do pytle. Nic tu není, pane. Vezmem prachy. A asi vypadnem. A nebo ne, koníček se otáčí, takže prostě zmizíme všichni. Mě. Je tu někdo? Co ten simulant dělá? Tak. Jako? Kdo jsi? Prešti mě. Šup. Hej, kreténe. Zatímco budeš dávat rozkazy, vole, tak bych tě sejmul. Co ty na to? Tak, aby to nebylo líto tobě. Prešti mě. O to bolí. No tak. Dobrý. Myslím si, že můžeme vypadnout, toho na tom koníčkovi necháme bejt, protože toho bych fakt musel zabít, což nechci. Tak. Tento večer bude celý Sherwood místem radovánek. Robin totiž získal zlato samotného šerifa. Skvělá kurva práce. Tak. Život ušetřeno 18. Super. Měl jsem teda, nevím jestli úplně nutkání, ale počkat. To máme zase... Do prdele. Tak jo, no vole. Blablabla, jedem. Tak, koho tam šoupnem? Hele, ty se půjdeš léčit, kámo. Robin, ten by taky se mohl jít léčit. Tak, hele, dáme tam... Ty? Co ty? Jive, co s tebou, kámo? Ty se půjdeš léčit, vole. Tak, zkusíme tohodle, jasný. Vem si nějakou kýtu tady. Vem si tři kýty. A tohle, ale... Prešti mě! OK, hele, takže, bohužel, počkat, jak to tady? Co je tohleto? Zvol tým. No jasný, prešti ty vole. Prešti mě! Tak nic. Tak hele, kámo, se ty... Seber to. Tak, ty půjdeš taky, kámo. Co ty, co vy dva? Jo, ty půjdeš taky, vezmem vždycky dva, tady ty. Počkat, ne, vem to, běž. Tak. Bude třeba, hele, tenhle je natrénovaný, ty vole, jak nikdo. To se hodí. Jdeme. A nějakýho léčitele ještě. Tak, pojď sem. Kde je nějaký volný? Tady je volný. Tak třeba ty, kámo. Jo, koželuch. Já vím, že asi všechny, úplně všechny.
Úplně všechny jsem nikdy nedal. Počkat, ty půjdeš... Tyhle, co... S čím ty bojuješ, kámo? S čím ty bojuješ? Máme tady nějakýho volného. Tady ten je volnej. A tady ten taky je volnej. Ale chlapi. Persi lesník. Kam tak šípy. Šípy, ty tady dělají tyhle. Ty tady dělají tyhle. Super, super, super. Tak, kámo. Počkat, tady jdem sbírat včelí plástve. Tak. A prešti mě. Ty můžeš jít, ty vole, nevím, tohle jsem, no ty vole, budu muset trošku změnit strategii. Tak, jak jsme na tom, tady už teda nikdo volnej není, takže všichni něco dělají. Akorát, že, hej, trénuj ty vole, ajde vole. Prešti mě. Tak, já bych možná tady ty dal spíš bylinkám, protože to je mnohem lepší než vlastně ty jabka, protože ty vůbec nepoužívám. A na druhou stranu jich mám tady ještě milion. Takže je to úplně jedno. Tak, ale jo, jedny jablíčka, jednoho sběrače jablíček můžeme dát. Tak, a jdeme na to. Tak, tento vůz je předspaný drahocennými věcmi. Nepochybně je to kořist, kterou šerif nedávno uloupil z nedalekého kláštera. Ale naši hrdinové jsou tu od toho, aby šerifovi zabránili, aby měl tohoto svato krádežního činu nějaký užitek. Takže zkusíme to. Ale tohle by mohlo být v pohodě, protože tady to vypadá bez... Jo, tady jsou tyhle ty tři, ale tyhle ty tři silný kreténi. Do pytle. Prohledněte to tady, jděte! No. Je, prohledni to tam. Dáme. Tak, uvidíme. Tak, kde pak začínáme? Tady. Jop, to je jasný, to je první, co udělám. Blip. Pohoupejte se, smradi. Tak, já si to rovnou teda uložím, protože není potřeba znova řešit. Počkat, jak seš na tom ty, kámo, kolik jich máš? Nulu? Tak si je vezmeš ty. Tak, šup, hele, pojď ho nalákat, kámo, pojď ho nalákat, protože... Hej, blbečku, čus, kámo! No tak, ty vole, ale... Dupr, ty pít! Hele, nalákáme tohle toho, ten tam žuchne, jak? To bude jako když padá železářství. Hej, kreténe, čus, debile, blbečku! Spadni! Yes! Super! Tak, tohle taky uložíme, to není potřeba, i když jako je to maličký pokrok, ale i tak je to pokrok, takže šup, vem si tady šípy, kámo, ty můžeš potom předat, to jsem ani nevěděl, že takhle můžu jako vzít nebo dát. Tak, počkat, tady ten, tady ty dva, kolik jich tady je, moment. Tady asi není potřeba. Ale kámo, tady to bych mohl šoupnout sem. Tady je 1, 2, 3, 4, že jo? Tady je ale lučišník, ale na tyhle se můžu vysrat. Takže, hele kámo, zkusíme to. Opustili jsme stanoviště! Kdo? Ale sadu na to. Čus, kreténe! Počkat. O, kruci. Kdo je tam? No, písni si! Kdo jsi? Čus, pojď sem. Tamhle jsou nějací nepřátelé. No nepovídej! Prešti mě! Vůbec to není špatné! Prdele, proč to jen tak pěkně. Prešti mě! Pěkně! Vůbec to není špatné! Vůbec to není špatné! Ne! To není hezké! A teď! Dobře, pane! Jakum! Dobře, pane! Hej, dobře! Prešti mě! Kdo jsi? No nic, hele, sedu na to! Hej, prešti mě! Tamhle jsou nějací nepřátelé! A doprčic! Moc si toho teda neukradl! Jo, tak mi ukaž, ty blbečku! No vidíš, keci, ty vole. Prešti mě. Mám smysl řešit. Tyto krásné předměty čeká dlouhá cesta. OK, asi na to seru. Dál vymýšlet nebudu. Lida, není pochyb, že by mniši velmi rádi věnovali na záchranu krále celý svůj majetek. Jo, no. To nebudem rozebírat, co jsou mniši zač. A jdem se rovnou podívat na další misi. Konečně!
V Nottinghamu se koná soutěž v lukostřelbě. Novida! Před osvobozením bratra Taka byla Mariana vážně podezřívána. Její pohyb a pošta byly pod dohledem. Proto Robinovi trvalo velmi dlouho, než s ní mohl navázat kontakt. Vítěz Nottinghamské soutěže v lukostřelbě bude odměněn stříbrným šípem a polibkem od Mariany. Pro Robina je to jedinečná příležitost, jak se setkat se svou přítelkyní. Takže se i přes protesty přátel rozhodl v přestrojení zúčastnit soutěže. OK? Dáme si knírek. Praj se nebo zemři. Jo, aha, já tam budu jenom s Robinem. Do pytle. Robine! Prešti mě! Praj no, tak trošku, zemři. Tak trošku se vyléčil, takže to je jenom pro Robina. To je soutěž jenom pro Robina. Tak jo, hele, tady si teda dáme, hele. Ty půjdeš taky trénovat sem. Seber to. Kde je tady volný dál? Tady ten. Jak seš na tom ty, kámo? Tak, ale dávej pivíčko a ty jdeš taky trénovat. Točka, tak. Ne, ty se jdeš vyléčit, kámo, protože ty potřebuješ léčení. Prešti mě! Tady ty všichni, počkat, tady ty všichni potřebují léčení, že jo? Jo, kromě Píta Krejčího. Pít Krejčí léčení nepotřebuje. Braň se nebo zemři. Tento zvládá. Moment, Robine, vrať se zpátky. Nebo nejspíš se budeš vracet zpátky. Tak, co ty teda? Prešti mě! Co ty? Ty pojď tady na... Ale ty pojď dělat tohle ty a ty... A třeba, proč ne, pojď dělat tohle. Robine, kde seš ty vole? Počkej kámo, počkej. No ty vole. To není úplně dobrý. Vem si tady pár šípů. Vem si všechny šípy, co můžeš unést, protože jako... S tvojí střelbou, nebo... Braň se nebo zemři. Ty seš největší lukostřelec tady od nás, že jo? Jak seš na tom? No jasný, pět tyhle z pěti, teda pět, braň jo, pět z pěti. Tak, vezmem si teda, asi 12 má maximum. Ale... Prešti mě! Braň se nebo zemři. Dobrá, nevadí, já vím, že možná... Ne, kašlu na to, nechám to takhle, nechám to tímhletím způsobem. Ale když tak pro případ nehody, pro případ nehody máme 10 čtyřicků, takže v pohodě. A jdeme na to. Tak se posuneme dál. A kruci. Tady jich je hodně. Robin sem přišel sám proto, aby nevzbudil pozornost. A snad proto se mu i dnes podařilo dostat na místo konání soutěže. Aby se mohl dostat blíže k Marianě, bude muset vyhrát stříbrný šíp. Doufejme, že ho nikdo z přítomných nepozná. Hej, Robine, kde seš? Jo, tamhle v té kápi. Aha. Bravo! Aha. Co mám dělat? Asi vystřelit šíp, že jo? Jo, dobrá, takže. Vystřelíme. Na všechny tři. Ne, na svůj budu střílet. Jaký mám střílet? Tady. Novida, už má nad hlavou sluníčko. To je škoda, že každá holka nemá takhle nad hlavou znázorněno, jak se cítí. A kruci, kámo. Jaký rozhovor nás čeká? Takže to, co se říká, je pravda. Zdá se, že jsi opravdu nejlepším lučišníkem v Anglii, Robine Hoode. On mě poznal! Ale jedna věc je jistá. Jsi určitě největším hlupákem. Tak pojď, už jsme si hráli dost dlouho, do střehu. Uvidí se, jestli vládneš mečem tak dobře, jako svým lukem. Ty kreténe! Jele! Dostřehu! Je šikovný! Nával štěstí. To ale bolí. Za to tě nechám pověst. Jsi silnější, než jsem si myslel. Ještě se setkáme, zbojníku. To přísahám. Ty kreténe, zbabila! A kruci, zraněný šerif by se nejraději dal na útěk, ale dává signál svým mužům, aby Robina polapli. Musíme uniknout. Co mám dělat? Rychle, musíme se dostat k Marianě dříve, než dorazí vojáci. Myslím, že to nezvládnu. Tady. Jo, vypadni. Jak je šikovný. Je tu někdo? Ale kudy k Marianě, ty vole, do píči? Kdo je tam? Ukaž se. Tak sem. Bráníš se celkem dobře. Než dorazí vojáci. Kde je Mariana, kurva, do prdele? Jo, tady seš. Hej, jdu za tebou. Prdele! Šerif nastražil past, vole, do které blablabla, vole.
Předpokládal se chytil. Bez svého vůdce ostatní dlužníci snadou... super, ty vole. To restartuj, ne? Do píči! Jenom restart se mohl dát, ne? Ale ty vole, to zase budu koukat, ty vole, tady pořád jak na tohleto, jo? Prčit, ty vole. No, teď zkusíme jinejší moment, ale moment. Musíme počkat, zkusíme se tady porozlít, to znamená jsem, jasný, jsem idiot, tak počkat, takže takhle, šup, bravo, do svýho, jasný, vole, tak super, sluníčko nad Marianou, paráda, budu potřebovat vyléčit Marianu, jsem pak nevěděl, kudy mám běžet, no, mohlo mě napadnout, že to bude na druhou stranu, než ty vojáci, odkud ty vojáci přicházejí, no ale nenapadlo mě to, no. Hold prostě, hele. Takže to, co se říká, je pravda. Zdá se, že jsi opravdu nejlepším lučišníkem v Anglii, Robine Hoodé. Robine Hoodé. Moje ruka. Uiii. Čumíš, ta blbečku. Za to mi zaplatíš. Takže jo. Dobrý, hej kámo. Dělej. OK, musíme uniknout. Jasný, už unikám. Poběž sem, rychle. Pokecáme s Marianou, dostaneme polibek. Robine, to je šílenství přijít na tuto soutěž. Nepomyslel jsi na to, že by to mohla být léčka? Toho jsem se obával, ale musel jsem tě vidět, krásná Mariano, abych se ujistil, že jsi v pořádku. A také v té soutěži byla cena. Cena? Všechno to riskování kvůli stříbrnému šípu? To si píš. Polibku od tebe. Nemyslíš si, že bych si ho zasloužil? Nemáme čas na hloupé pošetilosti. Musíš utéct. Udělám, co bude v mých silách, abych ti pomohla, ale bude to obtížné. Snad bychom mohli najít pomoc v samotném Nottinghamu. Všimla jsem si, že mladý lukostřelec, s kterým si soutěžil, sledoval tvůj souboj se šerifem velice pozorně. Kdo tam? Super. Kámo, budeš mým pobočníkem? Hej, počkat. Moment. Musíme opustit toto město, než se sem dostane šerif. Super, ty vole, ale moment, já to teda uložím tady. Tak, tohle to můžeme přeuložit, v pohodě. Tak, a jdeme nahoru. Mariano, vem to. Prčit se, Robine, uhni. Mariano, vem to. Tak, super. A jdeme sem. Nevím sice, kam se dostanu. Jo, to by šlo. Tyhle, to je to... Prčit sem se nedostanu. Ne, nemyslím si to. Počkat, moment. Takže... Jakým způsobem se mám dostat... Ty vydělá, ty si sra... Počkat, já musím možná... Počkat. Robine. Ale do prčic, uhni. Tak, já zkusím, můžu potom přeskočit. Tyve, to nevím, jakým způsobem se tam dostaneš. No, uvidíme. Nebo takhle, jdem se podívat, jestli to tady přeskočí, anebo jestli půjde dolů. Ne, nepřeskočí. Ohlas se jménem! Uhni, vole. Nemám čas, budečku. Tak, můžu přeskočit? Jo, můžu přeskočit. Jasně, že můžu přeskočit, ale vypadni. Čus, kámo. Přidat se do party dlužníků Robina Hooda. Samozřejmě, že bych se k ním rád přidal. Jmenuji se Muč. Ty nevím, jestli, no to je, že budem říkat Muč. Anebo zkráceně Mučačo. A jsem synem mlynáře. Kvůli můj luk je k tvým službám. Vypadá to, že budeš potřebovat mou pomoc, aby ses odtud dostal. Mám nápad. Blízko odtud bydlí dva mý bratranci, kteří chtějí také bojovat za krále Richarda. Takže pojďme a najdeme je. Jo, takhle. Jo, tady jeden. A tady druhý. Aha. A kurva, to bude zase mise, ty vole. Tak počkat, jdeme. Počkat, já jsem to chtěl jenom zkusit. Můj dobrý pane. Jestli to... Počkat, tady tomu. Do pytle, ale já nemám žádnýho... Tyva, asi budu muset zabíjet, kámo.
Vezmi si tento měšec, dobrý muži. Děkuji. Dovol mi říct ti. Co ti děláš, prdel, ty vole? Kdo jsi? Počkej! Ty vole, moment. A je to v prdeli. Jasný, Kolos Boulder. Tak se ho pokud... Jasný. Dobrý, takže moment. Já to zkusím, nebo ne, zkusím. Zkusíme to znovu. Já jsem chtěl jenom podívat, jakým způsobem... Počkat, tady dojedem, nebo doběhnem. Mariano, ty si vem tohle. Tak, a budeme muset... Budeme... Počkat, s Marianou můžu... Můžu chodit normálně, ne? Tak, počkat, zkusíme to. Jestli se jí pokusí zmocnit, kreténi. Kdo jsi? Hluk? Ty tam, ty si mě dovoluješ vyzvat na soudě. Já ti ukážu. Chystáš se zemřít. Hej, počkej, ty vole. Vy kreténi. To je Lady Mariana. Vy debilové, vole, zasraný. Ty si mě dovoluješ vyzvat na soudě. To bolí. Kdyby tě tak nyní viděl. Já ti ukážu. Chystáš se zemřít, nebo co? No, tak to nefunguje tak, jak jsem předpokládal. Já ti ukážu, co ti není viděla tvá bolí. A, čumíš to? Chystáš se zemřít, nebo kračuj? No tak otoč se. Kdyby tě tak nyní viděla tvá matka. To bolí! Blip! Božák, to se stane, když se špatně vybereš. Já ti ukážu, určitě. Otravo. To bolí! Tohodle. To bolí! Já ti ukážu. Odpočívej v pokoji. To bolí! Zkus tohle. Odpočívej v pokoji. Ty kráso! Hej, to je dokonalá ženská. Já ti ukážu určitě. Ty si mě dovoluješ vyzvat na souboj? Zkus tohle! Dostanu tě! To bolí! Braň se! Šibeniční ptáku! No tak ale... Kdyby tě tak nyní viděla tvá matka. Dostanu tě! Ale nedal jsi mi jinou možnost. Přesně tak. Mám ho! Ne. No nic, ty vole, tohle budeme muset ty vole trošku víc promyslet, protože, počkat, takže, hele, ne, ty si pojď pro léčení, ty zalez semhle, jenže teď je problém v tom, že já fakt nemám, tak tady budeme muset zabíjet, nebo nebudeme muset zabíjet, že jo, ale, ty kráso, kolikám, úplně se mi do toho nechce. A co to do toho? To by šlo. Tak teď, on se otočí mezi tím, jo, dělej kámo, dělej. Ohlas se jménem. Do střehu. Pivo, ty jsi kokot. Ne, počkat, tady můžu. Takhle vlastně se skočit rovnou sem. Se skoč, kámo. Tak, máme teda dalšího, super. OK, takže tohle. A nahoru tohle, jasný. OK. Já ale teďko si nejsem úplně jistý, jestli Mariana dokáže skočit sem. Nevidím důvod. No tak ale... Braň se, ne, jo. Do střehu. Jak říkám. Do pytle, vole, vy kreteni! Uvědomuješ si, že se teď dostám sám. Stůj! Do pytle. A do prčic, ty vole, vy jste idioti. Já ti ukážu, určitě. To bolí! No tak. Ne! Smutné! Takovou smutnou věc bych nerad viděl. O, kruci, hej, koželuhu, teda milináři. Já ti ukážu. Ne, neukážeš, vole. Moc si toho teda neukradl. No tak. Vítězství! Ale ne. To prčíš, ty vole. Já ti ukážu, chystáš se zemřít, nebo co? Já je mrtvej. Tak krátký. Tak dobrá. Robine. To
bolí! Nikdy mě nedostaneš. Ne, to bolí! Moc si toho teda neukradl. Co na to říká? Já ti ukážu. Do střehu. Zdej se! Tyhle, tohle není dobrý. Dělá se dobře. Kruci! No nic, ale máme... Kurva! Píči, to jsem nechtěl vůbec, ty vole. Tak tohle asi nebude bez ztráty kytičky, ty vole. Tady budeme muset zabíjet asi hodně. Aspoň do té doby, než se to uklidní. Bohužel Marianu musíme nechat tady. Robin teda tento může zvládnout tentohodle... A kruci. Útok! Do střehu. Kdo jsi? Super, ty vole. Tak to je fakt super. Hej, počkej! Do střehu. No nic, no. Tak tady asi bude 100%, ty vole. Já ti ukážu, chystáš se zemřít? Co ty, kámo? Do střehu. No nic, no. Ale prostě jinak to nejde. Jinak to nejde, vole. Ty tam, stůj! Já ti ukážu, určitě. No, tak bojuj. To bolí! Otravo, ne! Si dobře. Tak, Mariano, potřeboval bych vyléčit. Tak, super. Hele. Bylo jako, to od tebe hezké, ale cítil není jsem se zbytí. Dobře. Není zbytí. Jo, takže musíme... Prostě to udělat tímhletím způsobem. OK. Tak, super. Máme teda tyhle ty dva. Zkusíme to. Jako tady fakt nemám. Tady fakt nemám možnost. V tuhle chvíli nevím, proč Robin si nevzal tu tyč sebou. Ale... Jo, asi prostě měl pro to svý důvody. Takže uložíme. Přesně tak, ukládám. Ukládám po zabití asi pěti vojáků. Hej, vy debilové! Já ti ukážu, určitě! Tak mi ukáž, blbečku. Ty tam, stůj! Ne, ty stůj. Do střehu. No tak. To bolí! No já tak. Já ti ukážu, určitě! To bolí! Ty tam, stůj! Počkej! To bolí! Vrať se! Já ti ukážu! Hele, jinak to nejde. Já ti ukážu, určitě! Jinak to nejde. Nejsou tam, ne, nejsou tam lučišníci, dobrý. Hej, počkej! Co to dělá? Lupiči je tam! Hele, kámo, počkej. Nech to na pokoji. Taký to! Celkem dobře. Já jsem ji se vzal. Dostanu tě! Jsem na tebe příliš silný. Vítězství! Já ti co ukážu. To dělá? Zdej se! Kámo, počkej, teď seš na řadě ty. Spopělec, baba, odpadlík! Ty smrde. Je tu někdo? A to já si říkáš, ukážu. Bojovník? Tohle úplně nevím, jestli... Nech to na pokoji. Uvědomuješ si, že je se tu někdo? A to si ty říkáš, vole. Bojovník? Pěkně. Hej, ty seš borec. Ty seš frajer. Uvědomuješ si, že se tě chystám zabít? Tak to zkus. Tak buď to dokončí. Takovou smutnou věc bych nerad viděl. Dobrá. OK, hele, tyhle ty dva necháme, protože ty jsou... A, kruci. Tak to je super. Jo, tamhle ten jde někam do prdele. Dobrý, super, nevadí. Tak, tady dáme nějaký penízky. Tady... Vezmi si tento měšec, dobrý muži. Děkuji. Dovol mi říct ti. Super, jdem si vzít teda tady radu. Ty tam, stůj! A, kruci. Tak to je super. Hej, blbečku! Určitě! To bolí! Jsem na tebe příliš silný. Ale no tak. Bráníš se celkem. Tak pojď. Výpad! Piruetu! Otočku! Půl obraz! Pošlu tvé vdově měšec. Dobrý. Kruci písek, ty ve další, vole, blbec. Já ti ukážu, dost určitě! Čeho? To bolí! Budu potřebovat hodně to léčení. Bolí! Vítězství! Tak, jdem si vzít teda tady. Co musím udělat? Do prčic, musím se nechat vyléčit. Toto je stříbrný šíp, odměna pro vítěze. A to musím vzít? To musím vzít! No to si píš, že si to vezmu, vole. Takže, moment, Mariano.
Počkat. Mariano, pojď sem. Musíme se tam nějak probojovat. Tak. Hele. Ohlas se jménem. Šup. Tak, vyléčíme. Bylo to od tebe hezké, ale cítil jsem se dobře. Tak. Ty pojď taky sem. Zkusíme to nějakým způsobem... Kde oni mají ten... Tady. Ten si vezmu, vole. I kdyby mě to mělo stát život. Tak, já to, hele, sorry, prostě jinak to nejde. Ale hovno načíst, vole, do prčic, uložit, vole. Tak, uložíme to. Hele, prostě, jak jsem řekl, očekávaný ztráty, maximální očekávaný ztráty 50%. Možná jste slyšeli 10, ale já... Braň do střehu. Zřetelně jsem řekl 50, jo, takže... Počkat, já si vezmu... Počkat, tohle ne. Hele, jdeme na tohle toho. Pošuka. Oh, jak je šikovný. Hej, pošuku. Nikdy mě nedostaneš. Hele, prd. Výpad, půlu obrat, pirueta. Dobrý. Tak. Hele, frajeři, vole. Ten šíp je můj. Jdu si jenom pro šíp. Jdu si jenom pro odměnu pro vítěze, smradi. OK? Jdu si jenom pro... Zkus tohle. No tak. Ty vole, jdi do hajzlu, píču. Pošli tvé vdově měsíc. A kruci. No tak, ne, neblní. Dobrý, ale, jdu tu, počkej. Do střehu. Tak, OK, hele, jdu si vzít tady odměnu, blbečku. Ty kreténe. To vůbec to není špatné. No tak. No tak, ale... Ty, já jsem mrtvej skoro. Já jsem skoro mrtvej. Pomoc! Mučačo, pojď sem, potřebuju tvoji pomoc, kámo. A budu potřebovat možná i Marianu. Jasný, potřebuju Marianu. Na vyléčení. Kde seš, kámo? Makej, šup, hele. Musíš prokázat svý kvality, kámo. Nebo... Určitě chceš prokázat svý kvality, kámo. Vůbec to není špatný, Rám. Pěkně! Tak, bereme šíp. Protože tohle to vzít musím. Tak, pokračovat? Ne. Uložit, samozřejmě, že uložit. Tak, uložit, ano. Tak, a jdeme. Hele, proč ty bratranci nejsou ty tak jako samostatný, že bych jako jenom prostě bys jim zavolal nějakým způsobem? Počkej, jdem se podívat teda, hele, tady už to necháme. Šíp máme, tady teda máme nějaký prachy. Tak počkej, jdeme ale nejdřív asi pro toho spodního, ne? Ten tam bude mít jako, si myslím, míň, i když, tyhle, tady to, já jsem, počkat, vole. Ne, já se musím dostat semhle, takže jdeme se podívat, já potřebuji na ty hradby, že jo? Se potřebuji podívat na ty hradby. No, není v pořádku, no, prostě nějak se to posralo. Tak, jdeme se podívat. Počkat, jak to tady máme? Na střechu! Robine! Ale... Tady na střechu? Ne, jak tam vyskočím? Já se potřebuji dostat, ale... já budu tady to oběhnout. Tady to oběhnout tímhle způsobem, tady po té hradbě a dostat se k němu. Tak to je super, ty vole. To je super, vole, do prčic. A tady s tím, tady tím způsobem... Do pytle. Bude to stejný, vole, po hradbách. OK, jdeme po hradbách. Jo, ale já se nedostanu sem do prdele. Tak to je pěkně v prdeli. Počkat, do Sherwoodu můžu i tudy, ne? Ne? Jak to, že ne? Jo, můžu tudy. Super, takže vezmem to asi spodem. Nebo ne spodem. Ale jo, tady. Nebo tady. OK, já si myslím, že tady to bude asi nejlepší, když... Hej, kámo, potřebuju, jako abys trošku ty vole spolupracoval, vole, když chceš dělat pro Robina. No, teďkon se teda kudy. Vlítneme sem. Jak je šikovný. A... Ale Robine, počkat, já bych mohl
Tady nahoru, ne, jo, tady nahoru. Pojď nahoru, kámo. Pojď nahoru, kámo, prozkoumat to. Ou. Do prčic. Tak, počkat, zkusíme to teda... Počkat, já to uložím. Časově jsme na tom docela dobře, tak, uložit. A teďkon s jakým způsobem, takže Robine, pojď sem. Oh, jak je šikovný. Tak. Takhle. Dělej, kámo. Ohlas. Tady ale. Útok! OK, do prdele. Tak to úplně nevyšlo podle mých představ. Se jménem. Ohlas si dobře. Pane, tamhle, pane. Skol. Vítězství. Končeme to. OK, ne, nikdo tady není. Ohlas se jménem. Vítězství. Dobrý. Dost se hoc. Mě zabíjíš. Počkat, tak. Makej. Hej, lučišníku zasranej. Ani se o to nepokoušej, ty smradě. Prosím, pomoc. Neřvi, ženská bláznivá. Já se tady snažím sejmout jednoho uzurpátora, ty vole. Nehýbe se. A do prdele. Kámo, tak to je super, ty vole. Tak pojď, blbečku. Tak si to rozdáme, kámo. Nikdy mě nedostaneš. No tak! Vítězství! Nádherná jablka. A do pytle. Ty ve tudy nevím úplně. No nic, kámo. Pozoruhodné. Já děl se jménem. Hej, dopračí, taky kukot zase vystřelil, ty vole. Hej, kámo, Piči, vole. Ty vole, jakým způsobem to udělat? Tak počkat, zkusíme to tudy. Jenom Robina. A do pytle. No, budeme muset tady ty dva sejmout. Ty tam, stůj! Hej, počkej, ne, nestůj! Nechte mě projít, kurva vykreteni. Tak jo, no. Hej, ty debile! Dobrý, tak. A teďkon si já potřebuju za tímhle dojít. Ty to ale obíháš. Ohlas se jménem! Je takhle. Aha, už od svého nejranějšího mládí jsem se učil delikátní práci s vidlemi. A konečně to vypadá, že léta každodenní dřiny přinesla své ovoce. Budu bojovat na tvé straně ve jménu našeho pravého krále Richarda. OK? No, dobrý. A kruci. Nikdy mě nedostaneš. Vítězství! OK, co ty, kámo? Joha, dobrý, ne, nechoď tam, kámo. A kruci. Ohlas se jménem. Oh, musíme vypadnout. Hej, vypadněte. Prosím, pomoct. Zkus tohle. Tak, s vidlema to. Tak, pojď. Uíííí. Dobrý. Tak, hele, kámo. Umíš ho vyléčit? Jasně, že umíš. Teda vyléčit. Takže ty jsi smyslel, že by se s ním mohl zbavit? Já tě viděl, kostra se zbavit. Do prčic. A kruci, pojď sem, ty smradé, vole, zasranej! Parchant jeden! Neutečeš mi! Neutečeš mi! Omdlel! Tak, neomdlel, vole! Tak. Pomoc! Pojď ho svázat. Hele, nebudem zabíjet úplně všechny, jo? Teď jsem teda dostal... Do střehu, zloději! Do střehu! A kruci. To je všechno? Tak, super. Hele, Robine, kámo, potřebuji pomoc. Ne, počkej, dáme to tímhle tím způsobem. Hej, maj z ním ují. Maj z ním ují. Ty vole, maj z ním. To je všechno. To je zásah. Tak dobrá, do střebu. Však uvidíš. Ty kreténe. Stát, křupané.
Pojď sem a bojuj. Proč jsi nebojoval, ty pí... Prdele! Tak to je super, ty vole. Aha. Dobrá, no nic, ale máme, nebo vím aspoň, jakým způsobem... Počkat, ne. Tak, tady jdeme sem. Ohlas se jménem. Dobrý, ale máme ho. Jasný. Útok! Do střehu. OK, hele, nedáváš mi... Tene. Jsem na tebe příliš silný. Dobrá, tak. Zpátky dovnitř. Ohlas se jménem. Kruci písek. Ale vypadni. Došlo tvé vdově měšec. Nedal jsi mi na výběr, kámo. Já za to nemůžu. Jsi v pořádku? Hej, kámo. Ochudnej tohle. Tak, super. Dobrá, máme teda... Do prčic, ty vole. Ty vole, jdi do hajzlu. Nestřílej po mě, ty kreténe. Tak, jak jsme na tom? Já potřebuji sejmout, ne sejmout, svázat tohle. Dodržujte vzdálenost střelby, vermeši. Pomoc! Pomozte mi! Prosím, ne. Pomoc! Pomoc! Tam! Tak, ty vole, neřvěte, ty vole, vy jste úplně šílený, ty vole. Tak to je super, ty vole, to je super. Raň se! Do střehu. Já ti ukážu, určitě! Hej, co se stalo? Dobrá, to se stává. Počkej, ty, pojď sem. Jo, jasný, tak, tyhle, tohle to není úplně tak, jako jsem si nepředstavoval. Cože? To prdele, ty jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu. Tak. Hele, nedáváte mi na výběr, ty vole, já vás nechci zabíjet, vole, kreténi. Tak, ale já budu potřebovat... Tak, teďka tímhle způsobem... se dostat... ty vole, jakým způsobem se dostat tamhle? Jako přes tohohle toho, jedině přes tohohle. Robine! Já jsem to nevložil, že ne? Nevadí. Uhni, babo! Uhni, bláznivá ženská. Vůbec to není špatné. Pěkně. Vole. Hej, kámo. Rozesmíváš mě. Hej, ty vás jsem... Dobrý. Blup. Zásah. Vůbec to není dobrá. Špatné. Bráníš se celkem dobře. Píči. Já to nemám uložený. Mířím zase. Na něj. Já to nemám zase uložený do prdele, ty vole. Načíst. No, jasný. OK, super, omlouvám se. Posral jsem to znova, opakovaně. Tak, hele, jedeme. Tak, hele, kámo. Pojď sem. Ohlas se jménem. Musíš rychle. OK, tak, a zkusíme tohodle. Hej, kreténi! Braň se, chutnej to! Pokud se to... Pořád ještě žije. Dobrá práce. Perfektní práce. Skvělá práce. Hej, mučačo, pojď sem. Tak, musíme teď, to je dobrý nám. To je dobrý krok. Pomoc, pomozte mi, tak, ty prosím, sem. Pomoc. No, možná se bych měl dát, aby běžela. Ty vole, drž hubu, ty ženská bláznivá. Tak to je super, ty vole, Marianu se měl dát běžet, vole. Pomozte mi, hej, kámo, pojď sem. Pomoc. Ty pojď sem. Tak do lupiči, ty pojď sem, blbečku. Pojď sem a hej, kámo, ty pojď sem. A ty mu jí majzni. To bolí! Prostě mu jí majzni, vole. Ohlas se jménem. Ty vole, jděte do prdele. Pojď se a bojí s pavělče. Tak, super. A pojď to tady posvazovat, kámo. Pojď to tady posvazovat, kámo. Tak, OK. Cože? Teď bych to mohl uložit. Tak, nebo ne, teď bych to mohl uložit, teď to uložím, protože jestli to neuložím, tak si nafackuju, vole. Tak, uložit, jasný, super, tak. Teďko, ale jakým způsobem, jestli přes tohohle toho
obrovského kolosáka, anebo přes tady toho, prostě se potřebuji dostat nějakým způsobem sem. Jenže, dobrý nápad, hele, pojď sem, kámo. Pojď sem, kámo, zvládneš to? Blázne, bláznivej. Ty tam, stůj! Tak jo, no. Pomoc! Pojď sem a bojuj s pavěče. Dobrý, tak, ty to pojď svázat. Tak, super, dostaneme se teda zase blíž. I když ty nevím, jestli to je úplně nějaká výhra. A kluci, nebudeme řešit, co se stalo, jestli jsem to já posral, nebo jestli jsem já udělal chybu, nebo jestli jsem já něco zanedbal, nebo jestli je prostě chyba ve mně. Jo, to je úplně jedno. Teď je potřeba dořešit nebo dokončit tuhle tu epizodu. Tak, teď jsem se teda tady všimnul. Jasný, osvobodíme tohohle toho. Jak je šikovný. To jsem si minule nevšimnul. Děkuji ti, jsem volný, ale šerif mě nikdy nenechá na pokoji, takže jsem se rozhodl odejít s tebou do Sherwoodu. Tímto způsobem budu schopen bojovat proti tomu hrubiánovi. Jen musím oznámit své rodině, že jsem volný. Uvidíme se brzo. Super, díky, kámo. Hej, ty jdeš, ne, nejdeš, dobrý, super, tak. To jsem si minule nevšiml, takže tohle bych nějakým způsobem, tohle bych zapomněl. Počkat, takže, hele, půjdeme nahoru, to je asi nejlepší možný způsob. Teď teda, je potrestání příliš kruté, co kdyby mu Robin trochu pomohl? Jo, máme hotovo, tak, počkat, uložíme to, jasný, počkat, tohleto. Jo, takhle. Tak, uložíme to do trojky. Tak, kdyby náhodou se něco zase vymrdalo. Kámo, Robine, potřebujeme se zbavit tohohle toho. Stát, chupane. Tak pojď. Skvěle, Robin, tak pojď, kámo. Vydrž, kámo. Zloději, vůbec to není špatný. Vírám. Wow. OK, dupr. To je blbec. Pojď sem. Počkej, ne. Zpátky, ty. Pojď sem, ty debile vole, pojď sem, ty kreténe. Ohlas se jménem. A kruci, pojď sem, pojď zpátky. Hej kreténi. OK, no nic, tak šup. No video. Tak, jenže, úplně si nejsem jistý, jestli tohle pomůže. Já bych dupr. Zpátky, nechoď tam. Vrať se, dozadu, dělej, vstávaj se. Pojď do prčic, ty vole, tak to je super. Tak pojď, kámo. Tyve, tohle je blbý, ty vole, já jsem je teďko rozhádal. A oni jsou nasraný, Tak, kámo, pojď. Pojď sem a bojuj, špatný ptáku. Stát, pojď sem a bojuj. Opevněte, uhněte. Ty debil. Máš jít na tohle, ty kr... No, naštěstí. Pořád ještě žije. To nevadí. To je dobře. Protože... protože... Robin Hood nezabíjí. Chápeš to? Ne... Prčič, ty vole, jsem zase kliknul tam, kam jsem nechtěl, ty vole. Nevadí, tak. Jasný, dáme to do té trojky. Jasný, tak super. A co kdyby jsme vlítli sem? Jo, teď ne, ale teď ne, ty vole, teď ne, stůjte, ty vole, stůjte. Tak, musíme teda tam vlítnout teď. Teď. Hej, to je... Ohlas se jde! Oprčic! Nevyšlo to. Jak je šikovný. Pozoruhodné. To je blbec. Dobrý. Pohoď, aha, on je, ale najde, rozváže, aha. Vstaň, on spí. Prdele, nic takovýho, nebudeš někoho svazovat. Dělej, vstávat, ohlas se jménem, braň se. Nebudu rozvazovat. Pojď sem. Já tě viděl. Svojník. Tady na toho máš jít, ty vole, blbečku. Hej, kdo tam? Ty vole. Zkus tohle. Hej, do piči! Nechtěl jsem ho zabít. Pojď sem a bojuj s babičem. Pojď sem, ty vole, neser mě. Pojď sem a bojuj s babičem. Vojáčku, zkus tohle. No tak. Dobrá práce. Jak jsem na tom? V klidu.
klidu. Tak, jdeme. Jasný. Tohle pošleme sem. Ohlas se jménem! Pomoc! Ne, do prdele, vy jste kret... Prosím, pomoc! Aha, tak nic. Vraj se! Dostřehu. Ochutnej tohle! Ačkej, Robine. Robine, pojď mu jí mají znout. Zkus tohle! Tak, o jednoho méně. Tak, Robin Hood. Dobrý. To nestihne! Je dobrý, oni čumí někam do prdele, super. Paráda. Tak, super. Takže ono to bude, dělej, svaš je, radši je svaš, protože nemá smysl tady vymýšlet. A tohle taky nemá smysl tady vymýšlet prostě, nebo riskovat. Tak, a teď pojď, kámo. Teď pojď, kámo. Šup, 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 šup. Další nádherná jablka. Jablka. Vojáku. Ty vetrženská je bláznivá. Pomozte mi. Hysterická. Hysterická stíhačka. No nic. Tak, uložíme to. Jasný. Tak, a jdeme na to. A jdeme na to. Teďkon si potřeba ty nějakým způsobem vlítnout. Pozoru. Tak, abych se dostal semhle. Aha, tam už je konec mapy, ty vole. Tak počkat, tady se nedostanu, ne, tam se nedostanu, takže mám smůlu, takže budu muset vlítnout na tyhle tři. Ačka, to bych mohl, tyhle ty, co tady budou chodit. Já tě viděl. Ty vole, tak ale mají z něho do prdele. Pozoru, hodné, já ti ukážu. Ty kreténe, kde jsi ty kreténe? Tady seš. Ty zmrde. Nádherná jablka. Nesmysl, nechtěl jsem ho zabít. Pozoru, hodné, nakonec si neměl. Ale Robine. Ano, tobě. Ty vole, kámo. Do střevu. Do prdele. Pozoru, hodné, jablka. Hele, kámo, ty běž radši pryč. Se bojuj, zbavělče. Ty vole, já to nemám uložený, že ne? Nebo mám to vlastně uložený, jo? Dobrý, v pohodě. Tak, hele, kreténi. Ty dalové. Protržujte vzdálenost střelby, verbeži. Tak. No prči, oni všichni fakt vlítnou, ty vole, ven. No nic, budeme to muset... To nebyl dobrý nápad. Ale moje nápady jsou víceméně... Hej, kreténe! Ty to děláš se jménem! Dodržujte vzdálenost střelby, verbeže! Kreténe! Dostanu tě! Zkus tohle! No tak. Kdo je tam? Stáš se! Jsem na tebe příliš silný. Co ten si blád dělá? Pošli krátově měšec. Jakum? K tvým službám, seržante. No nic. Já tě viděl. Kruci! Dodržujte vzdálenost se střelby. Já ti ukážu určitě. Co? Lupiči! Dej se, zbojník. Já tě viděl. No tak. Nechtěl jsem ho zabít. Ty kreténe, zkus vystřelit, já tě zabiju. Vzdálenost střelby, verbeže. Zatracený parchante. To si děláš srandu. To si děláš srandu, vole. Nemůžu ho přece zachránit a pokud poslat na smrt. Ty to, já tě viděl. To je idiot. Neutíkej, pojď zpátky. Ty běž zpátky. Ty běž zpátky. Nesmysl. Nechtěl jsem ho zem a bojuj zbavělče. Pojďte zmrdí. Já tě vykračujeme. Přivol tady ty vole někoho. Blum. Do píči, ty vole, tohle mi prostě nevíde, vole, já to mrdám, prostě vlítni tam, Robine, je to na tobě, kreténi, naserte si blbouni, seru na vás, ty čusové. Jak je šikovný. Já ti stážu, určitě. Co tady dělá? Sorry, máš smůlu. Co ten simulant dělá? Je mrtvý, tak leží.
Prostě jsem, prostě jste mě nasrali, vole. Prostě jste mě nasrali, vole. On je mrcáš ke mně. Nebudete si tady, ty vole. Prohledněte to tady, jděte. Jasný, prohledněte mrtvý, to tady. Je mrtvý, ale on je mrtvý. Další a další nádherná jablka. Tenhle spí. Ačka, tak to uděláme, ty vole. Potřebuji dostat, ale tady ten si tady žongluje, ty vole. Jo, zabili ti kámoše, nebo parťáky, ty vole. Ale víš co, nestůj tady jak blbec. A pojď bojovat radši. Do prčic, já jsem mu mohl dát takhle. A už ne, už ne, už ne, už odchází. Už odchází. Tak, potřebujeme tohodle. Co děláte srandu, oni je probudili, kreténi, do prdele. Počkejte, já bych to mohl zkusit. Pozoru, seržante, ne, se, že je mrtvý. Tudy asi ne. Touto cestou, seržante. Tudy ne. Jo, moment, moment, moment. Je potřeba... No jasně, že jsou všichni ty vole zase naživu, ty vole, do prdele. Šumaři. Mrtvý, je mrtvý. Jablka. Prohledněte to tady, jděte. To uděláme, ty vole. Ha. No nic, budeme asi muset zabít. Další a další. Budeme asi muset zabít. Jablka. A počkat, pojďte sem. Dobrý, nevím sice, co jsem si pomohl. Tačka, ta. Robine. Jú. Já snad spím. Ne, nespíš. Do prdele. Ty vole, třeba tady ty dva, jestli jsou jako... Skvělé, Robin Hood. Dobrá práce, ty vole. Dobrý, tak máme tady tyhle ty, tak. Počkat, já potřebuji tohodle toho. A když se dostanu semhle... Počkat, Robine. Zkus to. Skvělé! Ohlasaj jméno, Rod! Tak, to se stává. Nikdo tady není. A dopračit. Braň se! Do střehu! Do střehu. Pošlu tvé vdově mě. Co? Vojáčku. A vy jste kreténi. Že se tě chystám zabít. Čkat. Kdyby tě tak nyní viděla tvá matka. Určitě bych si další. Co na to říkáš? Tak, nic na to neříkám. Protože Robin Hood... Hele, sice je tady trošku víc... Ačkat. O, kruci. Ohlas se jménem! Pomozte mi! Útok! Proč lujem tak pytle. Leží? Braň se! Však uvidíš. Dost ne, počkej, ty ne. Ty kreténe, vyjebený. Vůbec to nevíram. Dobře. Ale kámo, jdeme jinou cestou. Kámo. Kus masa, nějaké pivu a satisfakce, když hlava hříšníka bouchne o zem? Dost řečí, jsem s tebou. Jasný, díky kámo. Tak, jdeme. Tak, jakým způsobem by to teďko šlo provést? Tak, jdeme sem. Tak, a teď... Stát, křupané! Ty, to prčic, ty vole, tak to je super, ty vole, tak to je super. Hele, budeš se muset předvést. Prešti mě! Zkus to znova, vůbec to není špatné. Ty vole, kdybys jako vůbec mohl to není umřít. Špatné. Ohavo! Ty ohavo! Zkus to znova. To si dáš srandu. Ty ohavo! Dobrý, tak, jdeme. Pozoruhodné. Nádherná jablka. A všichni tři jdou pryč. Ještě ale předtím. Osvaž. Ať se neprobere. Tak. Jasný. Vyhrál si misi. Chceš nyní dojít? Ano. Yes! Robine, měl jsi opravdu bláznivý nápad. Tohle vše kvůli obyčejnému polibku? Kvůli polibku od krásné Mariany. Musím se vrátit do svých komnat, než si někdo všimne mé přítomnosti. Teda, mé nepřítomnosti. Jdi, už si rychle zmiz a dávej na sebe pozor. Tak. Bohužel, nových mužů 7. Super. Muchacho Miller se přidal do party. Peter Noisiu.
Noasy se přidal do party a velký Boulder se přidal do party. Super, ztraceno nula. Bohužel 40 životů neušetřeno. No jo, no, to se stává. Když si někdo zahrává. Stříbrný šíp, Robil vyhrál tento skvělý stříbrný šíp v lukostřelecké soutěži v Nottingham. Je na něj moc pyšný. OK. Prešti mě! Já to tady nechám. Nějakým Prešti způsobem mě. Už to tady nebudu dál protahovat. Takže máme teda hotovo. Jdeme se podívat, jak jsme na... jak jsme na tom... Jasný. Jak jsme na tom... 59%, super. 89, do prdele. No nic, říkal jsem 50%, takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.